Ve středu 7. listopadu se na radnici v kanceláři starosty města inženýra Štefana Drozda konala tisková konference. Nejprve starosta představil nové složení rady města, poté přišly na řadu investice. Úplně první a největší je atletický stadion, kde probíhá rozsáhlá rekonstrukce a výstavba nové atletické dráhy. Tím ale to nekončí, ty investice, my jsme se tady zabývali tím, že je tam nedostatečné zázemí, to znamená kabiny, šatny, sociální zázemí. Byl to požadavek těch sportovců a těch klubů, které tam jsou, takže my jsme v podstatě stáli před tím, jak to tam udělat. Nabízela se tam nástavba na tu stávající budovu, která tam je, kde jsou ty šatny, je tam dneska i nějaká restaurace. A museli jsme udělat statické zkoušky, jestli ta budova to vydrží. Zjistili jsme teď, že ano, a my se pustíme do projektování teď hned v příštím roce té nástavby, tak aby ten celý sportovní areál byl dokončen. To je teda taková ta druhá etapa, která nás v tom volebním období čeká. Když se posunu potom dál, tak je to druhá velká investice letošního roku, a to je park Královéhradecká, kde budujeme v podstatě takový cyklopark pro inline bruslení, pro začínající cyklisty spolu se zázemím, které zároveň bude sloužit jak pro ten cyklopark, tak zároveň bude sloužit pro místní nebo i živnostníky z okolí, které tam prodávají na tržnici své produkty a neměli tam ani elektřinu, neměli tam ani toalety, takže tohle všechno tam vyroste. Zároveň je to zase začátek, protože jakmile tohle to dobudujeme, tak se chceme pustit do budování cyklostezek, které vlastně jdou jedna podél Kláštereckého potoka, jedna podél ulice Petlerská. Ty projekty se teď dokončují, ten jeden podél Kláštereckého potoka, teď budeme do konce listopadu podávat žádost o dotaci, tam už ten projekt je hotov. Největším úkolem pro zastupitele bude nový multifunkční kulturní dům, který bude mít úplně novou podobu. Částka bude včetně DPH 180 milionů korun, předpokládá se 40-milionová dotace, která ale být nemusí. My máme firmu vysoutěženou a je podepsaná v tuhle chvíli smlouva. Vy víte, že jsem mluvil v minulosti o tom, že to stavíme metodou design and build, to znamená nejdřív se bude projektovat, potom až stavět, a to dokončení by mělo být v roce 2021. Teď ještě v roce 2019, tím, že se bude projektovat, tak ještě kulturní dům stávající bude v provozu. Jde tam knihovna přesunout, to je vlastně z lokality Panorama, která tam ta budova taky už má své odžito, takže pak se bude muset zabývat, kdybychom k tomu rozhodnutí měli také dojít v tomto volebním období, co potom s tímto prostorem, kde dneska knihovna je a malý sál. Nabízí se tam přebudování na nějaké startovací byty, třeba pro mladé, protože to v našem městě chybí. Také se mluvilo o projektu Společně pro Klášterec, ale o něm si povíme v jiné reportáži. A jako poslední byly představeny novým panem místostarostou magistrem Davidem Koditkem kulturní akce v nejbližší době. Tak, takovou nejbližší akci, která nás čeká město společně s gymnáziem, je to 17. listopadu v 17 hodin v kostele Nejsvětší Trojice, se koná akce už tradiční, už myslím, že po čtvrté. Máme tady určitou novinku při zahájení adventu. Letos zkoušíme takovou novinku, že rozsvícení vánočního stromu bude v zámeckém parku, bude tedy na náměstí. A zároveň dochází ještě určité změně, že se zvýší počet vánočního osvětlení ze 166 svítících bodů asi na 220 a zároveň bude rozšířený počet ulic, kde toto vánoční osvětlení bude. A teď se vrátím k té změně, k tomu, proč vánoční stromeček bude v zámeckém parku. Jsou tady samozřejmě důvody bezpečnostní, kdy bylo složité samozřejmě umístit vánoční strom na náměstí. Náměstí máme z kopce a jsou tady další důvody. Zase z těch kladných důvodů můžu říci, že nemusíme letos řešit takový problém s kácením, vyhledáváním stromů, s kácením stromů. Teď samozřejmě ten strom musí být estetický, musí být pěkně rostlý, zároveň, kdybychom ho chtěli řezat, tak musí být taky přístupný pro techniku, to všechno odpadne, protože máme krásný strom v zámeckém parku, který už je, myslím, že ozdobený, částečně ozdobený. Další výhodou je samozřejmě, že
u zámku je lepší připojení na elektrický proud a je tam lepší prostor. A myslím si, že ten vánoční stromeček bude mít hezkou kulisu v zámeckém parku, bude tam kulisa zámku, bude tam kulisa pozadí města, takže to bude, myslím, vybízet i občany k návštěvě, procházce, zimní procházce do zámeckého parku. My tady tradičně také ukončujeme Vánoce tím, že tady 6. ledna máme kláštereckou kometu. Je to také již tradiční akce, kterou jsme vymysleli na gymnáziu a ve spolupráci s městem a s organizací Zámekní, už myslím, že asi to po páté pokračujeme. Je to akce, která vlastně je to nejdelší kometa v republice svítící, máme na to i rekord. A je, máme zapsaný, ano, u agentury Dobrý den, že jsme tady měli opravdu nejdelší kometu. Myslím, že to je, tato svítící kometa v České republice určitě žádné město ji nenosí, nemá, myslím, že ani na světě.